Jednoho dne si ve městečku Promrhanice všimli, že i když doznívá ekonomická krize, jejich sousedům už se daří lépe. Hospodářství se rychleji uzdravuje a nezaměstnanost klesá. Co s tím? V Promrhanicích nejsou žádní hlupáci. Podívali se do Estonskova, kde zjednodušili byrokracii a z evropských fondů dobře podpořili malé a moderní podniky. Jenže řekli si v Promrhanicích, když zrušíme stohy formulářů, budeme muset propustit úředníky? Tak to ne, na to se nenachytáme. O fondech u nás necháme rozhodovat politiky, ti přeci vymyslí nejlépe, komu je dát. Jenže ouha, politici přihráli peníze do šuplíku svých kamarádů a bylo po podpoře. Promrhanice přišly o 70 miliard. Co se inspirovat v Rakušácku, kde podpořili energetické renovace domů a tím vytvořili spousty lokálních pracovních míst? Ale to je nesmysl, řekli si v Promrhanicích. Když zateplíme naše domky, zbyde nám moc energie, kterou nikdo nebude chtít. Nepostavíme si ty nové, pěkné elektrárny. Nevadí, v sousedním Německově investovali do vědy a výzkumu a otevřeli zrovna výrobu úžasných technologií. My na ně vyzrajeme, řekli si v Promrhanicích. Každá výrobna úžasných přístrojů bude přeci potřebovat obyčejné šroubky. Vědce nepotřebujeme, nalákáme k nám továrnu na šroubky. Jenže se zjistilo, že šroubky vyrábí levněji v Čínistánu, a tak se tam továrna přesunula. Promrhanicím zůstala jen zničená krajina a lidi bez práce. Ale i tak si gratulují, jak na tu krizi zase jednou vyzráli. Chcete žít v Promrhanicích? Pojďme to změnit. Máte přeci svůj hlas. Strana zelených má plán na chytré vytváření pracovních míst a moderní ekonomiku.